Tak pokoj vám a milost od Boha Otce i od Pána Ježíše Krista. Já bych vám chtěl vyřídit pozdravy z Ústí nad Labem, všichni vás srdečně pozdravují. A je to nějaký čas, co jsem tady nebyl a musím říct, že jsem velmi pozbuzený, když vidím, jak rostete v modlitbách a roste touha vašeho srdce oslavovat Pána Ježíše Krista. Jsem za to moc vděčný. Dovolte mi, abych na úvod přečetl první kapitolu z prvního listu Korinským pro kontext. Pak bych se v krátkosti stišil v modlitbě a potom bychom šli už ke kázání Božího slova. Tak máme zapsáno v prvním listu Korinským, v první kapitole, od 10. verše. Prosím vás, bratři, pro jméno našeho Pána Ježíše Krista, abyste všichni byli svorní a neměli mezi sebou roztržky, nýbrž abyste dosáhli plné jednoty smýšlení i přesvědčení. Dověděl jsem se totiž o vás domu Chloé, bratří, že jsou mezi vámi spory. Myslím tímto, že se mezi vámi říká, já se hlásím k Pavlovi, já zase k Apolovi, já k Petrovi, já ke Kristu. Je snad Kristus rozdělen, což byl Pavel za vás ukřižován, nebo jste byli pokřtěni ve jméno Pavlovo? Děkuji Bohu, že jsem nikoho z vás nepokřtil, kromě Krispa a Gája. Tak nemůže nikdo říci, že jste byli pokřtěni v moje jméno. Pokřtil jsem i rodinu Štěpánovu, jinak už nevím, že bych ještě někoho pokřtil. Kristus mě totiž neposlal křtít, ale zvěstovat evangelium. Ovšem ne moudrostí slov, aby Kristův kříž nepozbyl smyslu. Slovo o kříži je bláznostvím těm, kdo jsou na cestě k záhubě. Nám, kteří jdeme ke spáse, je mocí boží. Je psáno zahubí moudrost moudrých a rozumnost rozumných zavrhnu. Kde jsou učenci, kde znalci, kde řečníci tohoto věku? Neučinil Bůh moudrost světa bláznostvím? Protože svět svou moudrostí nepoznal Boha v jeho moudrém díle, zalíbilo se Bohu spasit ty, kdo věří bláznovskou zjistí. Židé žádají zázračná znamení, Řekové vyhledávají moudrost, ale my kážeme Krista ukřižovaného. Pro Židy je to kámen úrazu, pro ostatní bláznoství, ale pro povolané, jak pro Židy, tak pro Řeky, je Kristus boží moc a boží moudrost. Neboť bláznoství boží je moudřejší než lidé a slabost boží je silnější než lidé. Pohleďte, bratři, koho si Bůh povolává. Není mezi vámi mnoho moudrých podle lidského soudu, ani mnoho mocných, ani mnoho urozených, ale co je světu bláznostvím, to vyvolil Bůh, aby zahambil moudré, a co je slabé, vyvolil Bůh, aby zahambil silné. Neurozené v očích světa a opovržené Bůh vyvolil, ano, vyvolil to, co není, aby to, co jest, obrátil nic. Aby se tak žádný člověk nemohl vychloubat před Bohem. Vy však jste z boží moci v Kristu Ježíši, on se nám stal moudrostí od Boha a spravedlností, posvěcením a vykoupením. Jak je psáno, kdo se chlubí, ať se chlubí v Pánu. Nebeský Oče, vzdáváme Tobě chválu a děkujeme Ti za moudrost, kterou dáváš svému lidu skrze kříž a dílo Pána Ježíše Krista. Chválíme Tě, Oče svatý, za chvíle, kdy se církev v tomto národě může scházet ve jménu Tvého Syna k tomu, aby Tě uctívala, k tomu, aby Tě chválila ve svých písních, k tomu, aby otevírala své srdce před Tebou, Oče, a naslouchala Tvému slovu. Pane, prosíme Tě o to, aby si to byl Ty, kdo v našich srdcích bude jednat, neboť si to jediný Ty, kdo činí, abychom my chtěli i spěchali konat Tvoji vůli. Pane svatý, požehnej zde na tomto místě každému jednomu z nás, požehnej všude tam, kde se Boží lid schází v Kristově jménu a drží se pevně Tvého slova. Pane, požehnej všem těm, kteří žijí svůj život v pokání před Tebou, požehnej jim, Pane, aby rostli v posvěcení, aby rostli v moudrosti do podoby Pána Ježíše Krista. Požehnej, Pane, také všem těm, kteří jsou hledající, kteří ještě nesklonili svá kolena před Tebou, ještě se nesklonili ve svých srdcích, ještě nevyznali, že Ježíš Kristus je Pán. Pane, prosíme Tě i za všechny hledající, aby si je, Pane, pokořil a přivedl je ve víře a v pokání ke Kristovu kříži. Děkujeme Ti, Oče nebeský, za to, co činíš pro člověka skrze dílo svého Syna Pána Ježíše Krista, skrze jeho kříž, skrze jeho prolitou krev a skrze jeho mocné vzkříšení. Amen.
Tak ještě jednou pokoj vám a milost. V modlitbách zazněla touha poznávat Krista a růst do jeho podoby a oslavit ho ve svém životě. A když se podíváte kolem sebe, když se podíváte na sebe a když se rozhlédnete ve shromáždění kolem sebe a uvidíte lidi, kteří jsou kolem vás, budete přemýšlet nad tím, kdo jsou a kdo jste vy, tak určitě uvidíte jednu věc. Musí vás napadnout ta veliká různorodost, rozmanitost, která je dána věkem, sociální i kulturní rozdílnosti. Každý z nás zešel z různého prostředí. Máme různé vzdělání, různé názory a pohledy. To, co je v nás tělesné, nás mnoho nespojuje, spíše naopak. Rozdíly mezi námi, rozdíly v našich pohledech, názorech, našich zájmech, rozdíly v povahových rysech, rozdíly ve všem, co nás tělesně charakterizuje jako lidské bytosti, jsou něčím, co nám nedává příliš mnoho šancí na trvalou jednotu mezi námi. Kdybychom chtěli vybudovat jednotu na sobě, ztroskotali bychom. A je to možná tvrdé slovo, ale je pravdivé a je v souladu s písmem. V knize Daniel čteme Daniel 7 od 13. verše. Viděl jsem v nočním vidění, hle, s nebeskými oblaky přicházel jakoby syn člověka. Došel až k věkovitému, přivedli ho k němu. A byla mu dána vladařská moc, sláva a království, aby ho uctívali všichni lidé různých národností a jazyků. Jeho vladařská moc je věčná, která nepomine, a jeho království nebude zničeno. A my víme, že ta slova jsou o Kristu, o našem pánu. A ve verši 14. čteme, že je to on, je to jeho moc, která je schopná tak různorodé bytosti, tak rozdílné názory, povahy i zájmy. Je to jeho moc, která je schopná z nás učinit to, co nyní jsme. Jedno tělo. A proto jsme zde, protože nás všechny Kristus na kříži učinil jedním Božím lidem. A tak vidíme moc Kristova kříže a vidíme, že je nesmírná. V písmu čteme, že před mocí Krista se skloní jednoho dne každé koleno. A každý jazyk vyzná, že on je pán. A v tomto čase milosti, který žijeme, se ti, kteří jsou Kristem a jeho křížem povoláni podle milostivého rozhodnutí Boha Otce, sklání před Kristem již nyní ve víře a pokání. Již nyní v tomto věku se my, kteří jsme uvěřili z Boží milosti, skláníme před Pánem Ježíšem Kristem. Znovu to zopakuji. Jsme jedním Božím lidem. A tak vidíme nádhernou, silnou a úžasnou, nepřekonatelnou, neodolatelnou sílu Kristova kříže. Vidíme neodolatelnou moc Boží. A když hledíme na sebe ve světle písma a ve světle Ducha Svatého, uvědomíme si, že naše nesourodost je ještě mnohonásobně prohloubená tím, že jsme padlé a hříšné bytosti. Pád a hřích zesiluje tu naši nesourodost. Moc hříchu v nás, hříchu, který nám všem od narození velí, abychom sami ze sebe učinili pány svých životů. Síla hříchu nás vede k tomu, abychom sami sebe učinili malými, sebestřednými, sobeckými a zlými bohy s malým p. Tito bohové jsou ubozí a nemají ve skutečnosti žádnou pražádnou moc, ale o to urputněji a více oni usilují. A tak když hledíme na člověka a když se podíváme i na sebe a na své staré životy, tak vidíme, jak lidé bojují o prosazení svých potřeb, o naplnění svých žádostí a nutí druhé i celý svět, aby se točil především a na prvním místě kolem nich samotných. A to, že jsme v církvi, a možná snad dokonce jsme i děti Boží, tak to neznamená,
že tato síla hříchu již na nás nepůsobí, již o nás neusiluje. Hřích vždycky bude usilovat o každého člověka. A hřích bude ještě více usilovat o toho, kdo patří Kristu, kdo vyznává Krista, kdo následuje Krista. Jakub začíná svůj list slovy, moji bratři, a ve druhé kapitole to zopakuje, moji bratři. V pátém verši druhé kapitoly to ještě zdůrazní slovním spojením milovaní bratři. Ve čtvrté kapitole však náhle mění oslovení a tón a jeho slova jsou najednou velmi přísná. Jakubův 4 od prvního verše do čtvrtého verše. Odkud jsou mezi vámi boje a sváry? Nejsou to právě vášně, které vás vedou do bojů? Chcete mít, ale nemáte, ubíjíte a nevražíte, ale ničeho nemůžete dosáhnout, sváříte se a bojujete a nic nemáte, protože neprosíte. Prosíte sice, ale nedostáváte, protože prosíte nedobře. Jde vám o vaše vášně. Proradná stvoření, což nevíte, že přátelství se světem je nepřátelství s Bohem, kdo tedy chce být přítelem světa, stává se nepřítelem Božím. A proč to Jakub dělá? Proč to Jakub dělá? Proč píše církvi tak přísná slova? Protože my všichni víme, že ten veliký vzácný poklad, který nám Kristus vydobil na kříži, neseme v liněných nádobách. Naše těla pořád obsahují ty samé hříšné sklony. Nikdo z nás není proti hříchu imunní. Já bych dnes chtěl jít do 1. Korinským, do veršů 30, 31, 1. kapitoly. Abychom pochopili klíč k úspěšnému boji proti našim vášním a hříšným sklonům, které nás mnohdy vedou do bojů. 1. Korinským 1, 30 až 31. A zde stojí zapsáno, vy však jste z Boží moci v Kristu Ježíši, on se nám stal moudrostí od Boha, spravedlností, posvěcením a vykoupením, jak je psáno, kdo se chlubí, ať se chlubí v Pánu. A tak vidíme, že Pavel píše do korinského sboru, který je rozdělený. Jeden se hlásí k Pavlovi, druhý se hlásí k Apolovi, třetí se hlásí k Petrovi. Z veliké Boží milosti je tam naštěstí i pár těch, kteří se hlásí ke Kristu. 1. Korinským 1.12. Bohu buď za to sláva. A to naprosto vážně a bez jakéhokoliv nádechu či odstínu sarkazmu. Mohlo by to být totiž ještě mnohem horší. Taková je naše stará přirozenost. Takový jsme bez Krista a bez jeho milosti. A tak Pavel je zděšený z té situace, volá, je snad Kristus rozdělen? Byl jsem snad já nebo kdokoliv jiný za vás ukřižován? Je snad nějaký křesťan pokřtěn ve jméno kohokoliv jiného než samotného Pána Ježíše Krista? Ne, ne a znovu ne. A aby Pavel potřel toto tělesné smýšlení, aby vyvýšil Krista jako toho jediného a pravého, končí 1. kapitolu slovy našeho textu. Vy však jste z Boží moci v Kristu Ježíši, on se nám stal moudrostí od Boha, spravedlností, posvěcením, vykoupením, jak je psáno, kdo se chlubí, ať se chlubí v Pánu. A zastavme se u těch prvních slov, protože je v nich mnoho ukryto a snad nám dá Pán milost dozvědět se z nich co nejvíce. Pavel začíná slovy, vy však jste z Boží moci v Kristu Ježíši. A tak je zřejmé v kontextu listu, že ta první důležitá informace pro náš život je skutečnost, že všichni věřící v korinské církvi jsou z Boží moci v Kristu. Nejsou v Pavlovi, nejsou v Apolovi, nejsou v komkoliv jiném. Každý obrácený člověk je vekřtěn do téhož Kristova těla tím samým a jediným Duchem Svatým skrze tutéž víru jednou provždy odevzdanou Božímu lidu. A jaký je to nádherný kontrast k tomu, čím jsme byli předtím, než jsme uvěřili, než jsme činili pokání. V úvodu jsem mluvil o naší rozdílnosti, o absolutní rozmanitosti. O tom, že každý z nás byl také ale ve své sebestřednosti zaměřen na prvním místě i na tom posledním, na sebe samotného. A to vede ke smrti. Vede to pryč daleko od Boha. Vede to k odsouzení. Byli jsme jeho nepřátelé. Římanům 8, 5 až 7 mluví o tom, že kdo se dál nechá vést svou tělesností, svou sebestředností, směřuje ke smrti. Ale nyní jako církev jsme jedno tělo a je to nesmírná Boží moc, ta samá, která vzkřísila Krista z mrtvých.
Ta sama nás vekřtila do těla církve. Ta sama každého jednoho z nás učinila novým stvořením, Božím dítětem. Takže vidíme Boží moc a radujeme se, protože je mnohem, mnohem silnější než ta síla hříchu, která nás ovládala předtím. Je to moc kříže, která zlomila prokletí pádu, zlomila prokletí hříchu. To vše usmrtila Kristova dobrovolná oběť na kříži. A tak přemohla i naši nesourodost. Jsme jednoho Krista, jednoho Boha Otce, jednoho Ducha Božího, jedné víry a jedné naděje. Efeským 4:4. A stále platí, že jsme rozmanití. A přesto jsme všichni v Kristu jedno. A přes tu rozmanitost, která zůstává, bychom měli směřovat k jednotě mysli i víry. Filipským 2:2. Pavel píše Filipským, dovršte mou radost a buďte stejné mysli, mějte stejnou lásku, buďte jedné duše, jednoho smýšlení. Jenže v tomto případě nejsme nikdo z nás schopni obstát a naplnit ten Pavlův příkaz, Pavlovo přání, pokud dobře nepochopíme, co znamená z Boží moci jste všichni v Kristu Ježíši. Nelze obstát, pokud nebudeme mít na prvním místě Pána Ježíše Krista. Pokud naše srdce nebude plně odhlédnuté od sebe a od věcí tohoto světa a nebude plně zaměřené ke Kristu. Vždyť písmo praví, Jan 12:25, kdo miluje svůj život, ztratí jej, kdo nenávidí svůj život v tomto světě, uchrání jej pro život věčný. A Koloským 3:1 nás vede a říká, protože jste byli zkříženi s Kristem, hledejte to, co je nad vámi, kde Kristus sedí na pravici Boží. A tak vidíme, že Pán Ježíš Kristus musí být na prvním místě našich životů, i na tom posledním, i středobodem, i celou plností našeho života. Nelze milovat svůj život zde více než Krista. Nelze milovat cokoliv ve svém životě více než Krista. Nelze se upnout k čemukoliv jinému v tomto světě, a to i k dobrým věcem, které Bůh dává, nelze se k ním upínat více než ke Kristu a k jeho království. Ale Pavlova slova z Boží moci, vy však jste z Boží moci v Kristu Ježíši, ta slova lze vykládat ještě i jinak. Mají další význam. Nejenom, že to kdysi v minulosti byla Boží moc, která nás vekřtila do těla Kristova, do těla církve. Nejenom, že jsme se v minulosti stali v Kristu pevnou součástí těla církve, ale výraz jste z Boží moci. Můžeme stáhnout nejen k tomu, co se stalo, ale i k tomu, co se děje neustále a co trvá. Výraz jste z Boží moci v Kristu Ježíši má průběžný děj. Je to něco, co stále trvá. Písmo říká, vy, kteří věříte v Krista, nebudete mít život věčný, ale již máte život věčný. A tak jsme z Boží moci v Kristu Ježíši. Trváme v Kristu. Dýcháme, jíme, pijeme, mluvíme, pracujeme, odpočíváme, bdíme i spíme, rmoutíme se i radujeme v Kristu. Prostě všechno z Boží moci a v Kristu. Celá naše existence je z Boží moci. Jen díky Bohu, jen díky jeho milosti, jen díky jeho dobrotě. Víte, platilo to i o našem tělesném narození. Nikdo z nás si přece nenaplánoval. Já se narodím, a bude to 12. července 1965, narodím se téhleté mamince a tomuhle tatínkovi. Nikdo z nás si nenaplánoval, že se narodíme. A nikdo z nás si ani nenaplánoval, že se narodíme z Boha v novém duchovním narození. Písmo říká, Filipským 2:13, že je to Bůh, který v nás působí, že chceme i činíme, co se jemu líbí. Je to život z Krista, je to život Kristův, který nás povolal ze smrti do života k jeho slávě. A tak není nikdo, kdo by byl živý v Kristu a mohl by říct, že to je jeho vlastní dílo. Že se on sám rozhodl, že uvěří a daruje sám sobě věčný život. Nikdo se nestal pevnou součástí Kristova těla podle své vlastní vůle. Nikdo také nyní v Kristu netrvá a nekoná dobré skutky ke slávě Boha ze své vůle a ze svých sil.
Pokud kdokoliv činí cokoliv ze své vůle a ze své síly, nečiní to k Boží slávě. Nikdo takový není. A tak vidíme Boha, který je svrchovaný nad celým stvořením, nad všem v celém stvoření, nad každým zrozením každé bytosti, nad každým sklíčením každého zrna a rostliny. Vidíme Boha, který má plně ve své moci i odchod a zánik všeho, co stvořil. Má v moci od počátku vše až do konce vše a všechno mezi tím. A o církvi a o Božím lidu to platí dvojnásob. Písmo říká, vytrhl nás z temnoty. Přenesl nás ze smrti do života. Z jednoho království, které bylo oddané zlu a bylo propadlé zhoubě, nás Bůh vytrhl a přemístil do království svého syna. A tak milovaní, když to chápeme a vidíme, tak musíme říct, to jsou zázraky. To jsou zázraky. A kdo z vás má moc činit takové zázraky? Koloským 1.13 až 14. On nás vysvobodil z moci tmy a přenesl do království svého milovaného syna. V něm máme vykoupení a odpuštění hříchu. A tak když si uvědomíme tyto pravdy, lépe pochopíme, když Bůh o sobě v písmu říká, že je počátek i konec. On je alfou i omegou všeho a všechno je z Boha a od Boha povstává a z Boha vychází. On je stvořitel. Vidíme, že první slova našeho dnešního textu v sobě skrývají mnoho. A věřím, že mnohem více, než jsem byl schopen vám dnes říct. A tak se držme těch slov. Vy však jste z Boží moci v Kristu Ježíši. Nebo tě Pavel neříká jenom korinským, ale i nám. A pak pokračuje. Jsme v Kristu Ježíši a on je nám moudrostí od Boha, spravedlností, posvěcením a vykoupením. A já bych začal trochu odzadu. Všichni víme, co znamená, že se nám Pán Ježíš stal vykoupením. On se kvůli nám ztotožnil s našimi hříchy, vynesl je na dřevo kříže, zaplatil za ně. Tím nás vykoupil z otroctví hříchu a smrti. Byl pro nás učiněn hříchem, byl kalich Božího hněvu místo nás. Posvěcení. Posvěcení znamená, že od chvíle našeho znovuzrození, od té chvíle, kdy jsme byli těmi duchovními nemluvňaty, rosteme dnes do jeho podoby, do zralého lidství, měřeného mírou Kristovy plnosti. A tak Kristu aktivně, den co den, svlékáme ze sebe toho starého člověka a oblékáme nového. To nové lidství, stvořené k Božímu obrazu ve svatosti a spravedlnosti pravdy. A kdo je tím měřítkem? Tím měřítkem je sám Pán Ježíš Kristus, Efeským 4.13, a verše 22, 23. Je nám tedy vykoupením, je nám tedy Kristus i posvěcením a je nám také spravedlností. Protože on učinil ten nejhorší výměnný obchod všech dob. Vzal na sebe naše hříchy a daroval nám svou spravedlnost. A čteme o tom v Římanům 1, 16 až 17, kde Pavel volá, nestydím se za evangelium, je to moc Boží ke spasení pro každého, kdo věří, předně pro Žida, ale také pro Řeka. Vždyť se v něm zjevuje Boží spravedlnost, která je přijímána vírou a vede k víře, stojí přece psáno, spravedlivý bude živ z víry. A tak vidíme, že Kristus je nám vykoupením, posvěcením, je nám spravedlností, ale já bych chtěl nyní mluvit o moudrosti, kterou se nám Pán Ježíš Kristus stal. Co čteme v písmu o moudrosti? Kde budeme hledat její kořeny, její počátky? Dočteme se někde v písmu? Žalmy 111, 10. Počátek moudrosti je bát se Hospodina, velice jsou prozíraví všichni, kdo tak činí, jeho chvála trvá navždy. A přísloví 4:7. Počátek moudrosti je, snaž se získat moudrost. Za všechno své jmění získej rozumnost. A tak moudrost začíná tím, že přichází bázeň a bojíme se Boha. Vaše poznání Boha musí růst, milovaní. Vaše poznání vlastního hříchu musí růst, milovaní. Zármutek podle Boží vůle ve vašich srdcích, který vede k pokání a k životu věčnému, musí růst, milovaní. To je cesta k moudrosti. Bázeň před svatým Bohem. Poznávat Boží svatost a poznávat
svou vlastní lidskou bídu a hříšnost. Vidět čím dál tím jasněji ten veliký rozdíl mezi námi a Kristem. Moudrost je něco, co také ale musíme hledat a získat za každou cenu, říká přísloví 4.7. A v páté knize Mojžíšově čteme o tom, že potřebujeme nejenom bázeň, velikou touhu a úsilí, ale také prostou poslušnost. Poslušnost příkazů této nebeské moudrosti. Deuteronomium 4, verše 5 a 6. Leď učil jsem vás nařízením a právům, jak mi přikázal Hospodin můj Bůh, abyste je dodržovali v zemi, kterou přicházíte obsadit. Bedlivě je dodržujte. To bude vaše moudrost a rozumnost před zraky lidských pokolení, když uslyší všechna tato nařízení a řeknou, jak moudrý a rozumný je tento veliký národ. Vidíme, že poslušnost je to, co oslavuje Boha na prvním místě ze všeho nejvíc. Poslušnost jeho nařízením, jeho slovu. Ale vidíme také, že ten lid, který to činí, má podíl. Protože o něm druzí řeknou, jak moudrý a rozumný lid je tento veliký národ. Jak moudří a rozumní jsou křesťané. Když budeme poslušní Božímu slovu a budeme bedlivě dodržovat všechna Hospodinova přikázání. A tak vidíme, že potřebujeme poznat Boha, jeho svaté slávě, poznat sebe, kým jsme ve skutečnosti před Bohem, jak moc potřebujeme jeho milost. Potřebujeme poslušnost jeho slovu, usilovat o ní, prosit o ní, každý den to znovu a znovu činit v našich životech. Nyní víme, že moudrostí se nám stává sám Pán Ježíš Kristus. A čteme v Koloským 2.9, že v něm je vtělena všechna plnost božství, a tedy i plnost Boží moudrosti. Tak jak budeme růst? Jak budeme růst této moudrosti i my? Takže budeme bedlivě pozorovat Pána Ježíše, jak žil, myslel, mluvil, učil, jednal a konal. Jak se choval? Jak jednal s lidmi? Budeme pozorovat jeho život v písmu a prosit o to, abychom mu byli den ze dne více podobní. A jeden příklad za všechny. Velice silný text. Matouš 12, verše 18 až 20. Hle, služebník můj, kterého jsem vyvolil, milovaný můj, kterého si oblíbila duše má, vložím na něho svého ducha a vyhlásí soud národům, nebude se přijít ani rozkřikovat, na ulicích nikdo neuslyší jeho hlas, nalomenou třtinu nedolomí a doutnající knot neuhasí, až dovede právo k vítězství. Nalomenou třtinu nedolomí, doutnající knot neuhasí, nebude se přijít ani rozkřikovat, na ulicích nikdo neuslyší Krista, jeho hlas nějak hněvivě křičet. Je mírný, je laskavý, přesto dovede právo k vítězství. A tak vidíme koho? Koho vidíme? Krista, Pána pánu, krále všech vladařů. Vidíme muže, vidíme Božího syna, který se stal člověkem, vidíme muže, na jehož rozkaz všechny legie andělů tasí meče. Pokud on řekne, všechny legie andělů na jeho rozkaz půjdou ochotně do boje. A on? On je přitom tichý a pokorného ducha. Nezneužije slabosti druhých. A jestli jsme jeho, musíme se mu podobat ve všem. Usilovat o jeho jednání. Nebo ještě lépe, jak říká Pavel, nežijíš já, ale žije ve mne Kristus, aby Kristus v nás žil a skrze nás jednal. Jednat, jako on jednal, znamená být moudrý. Pavel říká Korinťanům, všichni jste v Kristu a proto všichni jednejte jako on. Kristovým cílem je jednota církve a tak i vaším cílem má být jednota církve. Žádní Pavlovi, žádní Apolovi, žádní jiní, ale všichni Kristovi. A tak, milovaní, jak jednáme? Sjednocujeme nebo rozdělujeme? Jsme tiší, pokorní nebo hlasní? Hlasití a drzí? Jsme až ty poslední ze všech? Nebo hlasitě prosazujeme sebe, protože jsme přesvědčeni,
že jen ten náš pohled je jediný správný. A i kdyby byl. Petr mluví k církvi v 1. Petrově 3.8. Píše, co je před Bohem opravdu vzácné. Je to tichý a pokorný duch srdci křesťana. Ano, Petr mluví primárně k ženám, ale kontext je jasný. Je to pro všechny. Takový duch má zdobit nejen ženu, ale i muže v církvi. A Petr pokračuje ve 3. kapitole 1. listu ve verši 8. Nakonec pak všichni buďte jedné mysli, soucitní, plní bratrské lásky, milosrdní a pokorní. To jsou stále ta stejná slova. Usilujte o jednotu myšlení. Usilujte, abyste byli jedné mysli, abyste byli plní bratrské lásky, abyste byli milosrdní a pokorní. Proč kážu dnes na toto téma? V posledních letech církve zažívají turbulentní časy. A s tím i tlak na jednotu. Vždycky tady byl tlak na jednotu církve. Vždycky tady byl a bude tlak na jednotu Božího vyvoleného lidu. Ale vidíme, jak ten svět zrychluje to tempo, se kterým se řítí do skázy. A samozřejmě i ten tlak na církev je mnohem větší. A tak my potřebujeme usilovat o jednotu a dobře pochopit, jak máme v církvi jednat. Ano, jsme rozmanití. Ano, nemusím vždycky ve všem a s každým názorem souhlasit. A je to dokonce i potřeba, aby mezi námi byly různé skupiny, abychom všechno zkoumali a dobrého se drželi. Ale ve světle toho, co říká právě třeba Petr, jde mnohdy více o způsob, kterým jednáme, než o samotný názor a jeho platnost. A teď dávejte dobrý pozor. Neříkám, že na pravdě nezáleží. Neříkám, že máme budovat jednotu na úkor pravdy. V žádném případě. Pravda je základ. Ale pravdu mohu používat i tak, že s ní budu druhé být po hlavě. A také pamatujme na to, že svůj názor musíme být schopni prokázat z písma. A to dostatečně tak, abychom drželi kontext celého písma. Abychom si neprotiřečili. A u toho náš způsob jednání musí být ovládán tichým a pokorným srdcem, podobným srdci Kristovu. Efeským 4.29. Z vašich úst ať nevyjde ani jedno špatné slovo, ale vždy jen dobré, které by pomohlo, kde je třeba, a tak posluchačům přineslo milost. Podívejte se na to. Charakteristika dobrého slova je taková, že to slovo pomáhá. Přináší milost. Špatné slovo nemusí vždycky být jenom nějaká hrubá, vykřičená nadávka. Můžete mít velmi kultivovaný projev. A přitom můžete člověka, druhého člověka, svým projevem drtit. Nebo mluvit jinak špatně. A jak se tedy pozná, že naše řeč nebo jednání je špatné? Tak jsou určité vnější znaky. Když jsme hlasití, příliš hlasití a bojechtiví, příliš mnoho mluvíme a velmi málo nasloucháme druhým. Když nemluvíme pravdu, nebo celou pravdu a používáme polopravdy, nebo pravdu překrucujeme, pootáčíme, vytrháváme ji účelově z kontextu. Také když jsme osobní a v našem jednání či řeči se objevují osobně vedené narážky, které nemíří na názor, nevyvrací názor toho druhého, ale míří přímo na jeho osobu. Zlehčování druhého, znevažování, nebo dokonce soud mých názorových oponentů. A tak to vše nemá v církvi co dělat. A to kárá jak Pavel v Korintu, tak i Jakub ve 4. kapitole svého listu. Mírnit bychom se měli také, když nemáme svůj názor, tedy dostatečně podložený písmem. A to je první důraz. Musíme si být jistí, nejen tak střílet od boku. Když jsme si jistí z písma, můžeme jednat. Ale pozor, já můžu mít pravdu, kterou zatím ten druhý nevidí, nechápe ji, nerozumí. A potom nemohu na toho člověka vytvořit nějaký nepatřičný tlak. Pokud nejde o hřích, pokud nejde o falešné učení, nemohu na toho člověka vytvářet nepatřičný tlak jenom proto, že stojím v pravdě a snažit se do něho tu pravdu natlouct. Pokud ji nerozumí, nechápe, potřebuje Boží milost, aby Bůh otevřel jeho srdce. Když mám tedy pravdu a druhá strana nerozumí, nechápe, když nejde ani o hřích, ani o blud, před kterým nesmím couvnout, než abych rozděloval a násilím do toho člověka tloukl tu pravdu, ustoupím, povolím, budu se modlit za toho druhého člověka.
To činí tichý pokorný duch v srdci křesťana. Když vidím, že druhá strana pravdu nepřijímá, ne proto, že by se té pravdě chtěla spouzet, ale jenom proto, že ji prostě nerozumí, jdu a modlím se. Pravdu člověka do člověka nelze nacpat, nelze mu ji nutit. Mlátit do druhého pravdu kladivem rozbíjí a rozděluje. Nenaslouchat bratru a jeho názoru, protože jeho poznání možná je někde za mým, to rozbíjí. Vnutit mu svou pravdu za každou cenu, bratru či sestře, to není moudré. V neposlední řadě chci zmínit ještě jednu věc. Písmo říká, že jsou to starší, kteří mají dávat pozor nejen na sebe, ale i na celé stádo. Skutky 20:28. Mají ho vést a zodpovídají se za něj, proto oni mají v mnoha rozhodnutích, která se týkají sboru a jeho směřování, to poslední slovo. Židům 13:17. Poslouchejte ty, kteří vás vedou a podřizujte se jim, protože oni bdí nad vámi a budou se za vás odpovídat. Kéž to mohou učinit s radostí a ne s nářkem, to by vám nebylo na prospěch. A tak milovaní, ani se staršími nemusím souhlasit ve všem. Můžu s nimi vést dlouhé diskuze, ale pokud starší nevedou sbor viditelně od Krista, nevedou sbor viditelně proti písmu a do hříchu, pokud starší viditelně nehřeší, potom se musím podřídit. A pokud vedou sbor proti písmu a od Krista, pak musím nadevší pochybnost prokázat, že tak činí a musí to potvrdit více lidí. 1. Timoteovi 5, 19-20. Stížnost proti starším nepřijmej, leda na základě výpovědi dvou nebo tří svědků. Ty, kteří hřeší, kárej přede všemi, aby se báli i ostatní. A tak Pavel Korinťanům říká, Ježíš Kristus se stal vaší moudrostí. Ale pokud se stal naší moudrostí, pak musíme usilovat být jako on. Tichý a pokorného ducha, protože moudrost z hůry dává tuto tichost a pokorného ducha. A tichost není jen nekřičet. Tichost je i hodně naslouchat. Pak nám bude Ježíš vším, co Pavel píše do Korintu. Z boží moci jsme v Kristu Ježíši a on je nám moudrostí od Boha, spravedlností, posvěcením a vykoupením. Jakub ve svém listu píše o moudrosti, která je jiná, protichůdná s moudrostí Kristovou, bojuje a válčí. Říká o ní, že je přízemní, živočišná a dokonce ďábelská, postává z našich neproměněných srdcí, Jakub 4. Takovou nemáme hledat, nemáme o ní usilovat, ale máme se jí zbavovat a máme od ní utíkat. Je to moudrost, která roste z pýchy a chlouby těla. A my nemáme být pyšní a nemáme být chlubiví. Pavel píše ve 31. verši našeho dnešního textu, jak se má chlubit křesťan. Jak je psáno, kdo se chlubí, ať se chlubí v Pánu. Vidíme, že vše, čím se nám Pán Ježíš stal a čím nám je, je proto, abychom ho svým životem oslavili. Oslavili Krista. Pavel klade důraz na jednotu. Všichni věřící v Korintu jsou z boží moci v Kristu. A pohled i soustředění na Krista pomáhá věřícím zapřít sami sebe, zemřít sobě, aby skončilo každé rozdělení, každý spor, i svár, i nepokoj. Abychom jednali moudře jako Pán. Nemáme mezi sebou bojovat, ale všichni máme upřít zrak ke Kristu. V listu Židům čteme, Židům 12, 1 až 4. Proto i my, obklopeni takovým zástupem svědků, odhoďme všechnu přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí, a vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Místo radosti, která se mu nabízela, podstoupil kříž, nedbaje na potupu, proto usedl po pravici Božího trůnu. Myslete na to, co všecko on musel snést od hříšníků, abyste neochabovali a neklesali na duchu, ještě jste v zápase s hříchem nemuseli prolít svou krev. Tak čím nám Kristus získal tuto jednotu, svornost a pokoj? Svou drahocenou krví. A my jsme ještě nemuseli prolít svoji vlastní krev ani kvůli hříšníkům ve světě, ani kvůli hříšníkům církvi. Ale může ta doba přijít. A jak potom obstojíme v takové veliké věci, když nás dokážou rozebírat?
maličkosti. I v církvi se stává, že třeba se zepřít a říct možná k některým věcem ne. Už jsem to zmínil, když jde o blud nebo o zjevný hřích. Ale i v těchto chvílích máme být naprosto mírní, máme být pokorní, rozhodní, neústupní, ale mírní a pokorní. 2. Timoteovi 2.24 primárně mluví o starších, ale což pak není každý křesťan služebník Kristův? Poslouchejte. Služebník Kristův se nemá hádat, nýbrž má být laskavý ke všem, schopný učit a být trpělivý, má vlídně poučovat odpůrce, snad jim dá Bůh, že se obrátí, poznají pravdu a zpamatují se z ďáblových nástrah, do kterých se dali polapit, když podlehli jeho vůli. Tak my se máme chlubit ne sami sebou, ale v Pánu a Pánem, vždycky a pořád, pokud to jen jde. Zatím nám to nikdo přeci nezakazuje. Kdo se chlubí, ať se chlubí v Pánu, říká Pavel. A tak zde máme ve verši 31 takovou přidanou hodnotu k tomu všemu, čím nám Pán Ježíš Kristus je. Je nám vykoupením, je nám spravedlností, je nám posvěcením, je nám moudrostí, ale je nám chloubou. Kristus je naše chlouba. A Pavel píše v Římanům 15, od 15. verše. V tomto dopise jsem se místy odvážil připomenout vám lecos ve jménu milosti, která mi byla dána od Boha, abych byl služebníkem Krista Ježíše mezi pohanskými národy. Konám tuto posvátnou službu kázáním Božího evangelia, abych pohany přinesl jako obětní dar milý Bohu, posvěcený Duchem Svatým. To je má chlouba, kterou mám v Kristu Ježíši před Bohem. Tak ať je i vaší chloubou Pán Ježíš Kristus, tou největší, jeho kříž a evangelium, které ponesete a nesete všem lidem ve světě i v církvi. Pavel má za svou chloubu Krista, nebo za svou chloubu v Kristu celou svoji službu evangeliu, slovem i skutkem, vším, co dělá. Chce Pavel oslavovat Pána Ježíše Krista a tím jediným se chce chlubit, Kristem. Pavel byl dokonce ochotný dělat pro evangelium všechno. Poslouchejte, Korinským 9. kapitola od 19. verše. Pozorně poslouchejte. Jsem svoboden ode všech, ale učinil jsem se otrokem všech, abych mnohé získal. Židům jsem byl Židem, abych získal Židy. Těm, kteří jsou pod zákonem, byl jsem pod zákonem, abych získal ty, kteří jsou pod zákonem, i když sám pod zákonem nejsem. Těm, kteří jsou bez zákona, byl jsem bez zákona, abych získal ty, kteří jsou bez zákona. I když před Bohem nejsem bez zákona, neboť mým zákonem je Kristus. Těm, kdo jsou slabí, stal jsem se slabým, abych získal slabé. Všem jsem se stal vším, abych získal alespoň některé. Všecko to dělám pro evangelium, abych na něm měl podíl. Tak Pavel nesl a snášel mnohé. Jedinou věc, kterou by Pavel nesnesl a kterou nenesl, je, kdyby nemohl konat svou posvátnou službu a kázat Boží slovo. Pavel snášel dokonce i zajetí a okovy, protože mohl v nich kázat a zvěstovat, mohl dál sloužit církvi i v těchto okovech a proto mu nevadili. On dál mohl sloužit Bohu a uctívat Boha. Znovu opakuji, jediné, co by Pavel nesnesl a nenesl, je, kdyby nemohl konat dál svoji posvátnou službu. Kdyby se již dál nemohl chlubit Kristem. A je pro nás zatěžko konat naši posvátnou službu? Je pro nás zatěžko hledat jednotu v církvi a růst v jednotě v církvi? Protože má možná bratr na něco jiný názor? A teď nemluvím o těch fundamentálních pravdách evangelia, na kterých musíme trvat. Zakazuje nám snad kdokoliv ve shromáždění kázat Krista evangelium? Ne. Má někdo trochu jiný pohled na dary v církvi? Nebo na praktické věci? Uspořádání bohoslužby, vedení chvály, budoucnost sboru? No a vždyť to nejde vyloženě proti evangeliu a Kristu. Nevede nás to do hříchu. Neomezovali Pavla okovy mnohem víc? A přesto Pavel kázal a sloužil Bohu i církvi, i v těchto okovech. A my bychom přece nechtěli přestat uctívat a sloužit kvůli nepodstatným malým věcem, na které máme jiný názor. Buďme tedy proto moudří a šetřeme si své vystoupení a svou horlivost, svůj zápal a moudrost až na věci, které za to stojí. Na věci, proti kterým je nutné vždy vystoupit. Usilujme o svatost svoji
i celé církve. A pokud vystoupíme proti něčemu, ať je to hereze, proti které vystoupíme, ať je to blud, proti kterému vystoupíme, ať je to zjevný hřích, proti kterému vystoupíme, ať je to zjevné opouštění Krista, v tu chvíli nemohu mlčet. Vždyť Pavel proto, aby získal kohokoliv druhého pro Krista, pro evangelium, Pavel šel s tím člověkem až na samou nejzazší hranici, kam mohl jít a kam mu to dovolilo písmo. Nebyl Pavel podle svých vlastních slov každému vším? Jednomu pod zákonem, druhému bez zákona. Přitom sám říká, že byl svobodný od požadavků všech. Pavla netiskli a nesvazovali požadavky druhých lidí. Byl od nich svobodný, přesto se sám dobrovolně učinil otrokem všech, aby získal lidi pro evangelium. Byl snad proto Pavel pokrytec, řekneme o něm, že byl pokrytec, když pro každého byl něčím jiným a pro každého byl vším, co bylo potřeba. Nebyl pokrytec, protože on říká, všechno to činím kvůli Pánu. Kvůli evangeliu a Ježíši Kristu, ve kterém je Pavel i každý z vás, poslouchejte dobře, každý z vás, kdo jste v Kristu, jste plně svobodní od všech věcí a ode všech lidských požadavků v církvi i ve světě. Když jste v Kristu, jste svobodní ode všech věcí a ode všech lidských požadavků v církvi i ve světě. Vaše svědomí je podřízené pouze Pánu. Ale zároveň vidíme Pavla, který sám sebe činí otrokem všech, proto, aby je získal, proto, aby je ještě více přitáhl k evangeliu, proto, aby oni mohli růst. Mohu nést všecko, každý názor druhého, který nejde vyloženě proti písmu a jeho zjevným pravdám. Mohu nést každého bratra i sestru, ať jsou, jací jsou, pokud svým jednáním sami nehřeší, nesvádějí ke hříchu druhé nebo k bludu a neodvádějí společenství od Krista. Společenství církve je zbudováno na duchovní skutečnosti a ne na tělesné uniformitě. To, co nás spojuje, je duch a ne tělo. Je to duch Kristův. Proto věci těla, jako je povaha, jiný názor, jiný pohled na mnohé věci, by nás neměly rozdělovat. A jestli ano, je něco špatně. Vždyť evangelium přeci pořád zní a může znít v našich společenstvích. Nikdo nás nepronásleduje, scházíme se svobodně. A to je veliká milost. Dokud tedy můžeme konat tuto naši posvátnou službu při společném shromáždění, chápu určité rozdílnosti v názoru i v pohledu na věci jako něco, co není podstatné a co by mě mělo dělit od mého bratra. Podívejte se na okovy u Pavla. Podívejte, jak daleko se on odvážil jít pro evangelium a tím i pro ztracené duše. Zapomínaje na své okovy prohlásil, když psal Filipským. První kapitola od 14. verše. Napsal toto. A mnohé bratry právě mé okovy pozbudili, aby se spolehli na Pána a s větší smělostí mluvili beze strachu slovo Boží. Někteří sice káží Krista také ze závisti a z řevnivosti, jiní však s dobrým úmyslem. Jedni z lásky, protože vědí, že jsem tu k obhajobě evangelia, druzí z touhy po uplatnění, ne z čistých pohnutek a domnívají se, že mi v mém vězení způsobí bolest. Ale co na tom? Ale co na tom? Jen když se jakýmkoliv způsobem, ať s postranními úmysly, ať upřímně zvěstuje Kristus, z toho se raduji a budu radovat. V Kristu máme tuto svobodu i my. Ten čas této svobody je již dávno mezi námi, a to od chvíle, kdy jsme uvěřili. Amen.